Vítejte na Pedagogické fakultě Masarykovy univerzity v Brně. Je to nejprestižnější místo v Česku, kde se můžete stát učitelem a užít si spoustu zábavy. No je to sranda, ale je to velká zodpovědnost. Tak a teď trochu zpomalíme. O studiu našeho programu vám poví moje spolužačky Nela a Lucka. Vyzkoušíte si průchod všemi katedrami, což mě osobně hodně baví. Mám 1 hodinu plavání a s mokrými vlasy přebíhám rovnou na hodinu psychologie, potom jdu hrát na klavír a na to jdu studovat češtinu. Takže člověk se musí hodně jako přeorientovávat z jednoho na druhého. I pro ty děti to není prostě nuda a pro vás to taky není nuda. Je to super. Vítejte v naší základní škole Ostopovice. Dobré ráno všem přeji. A hodně nového učení. Jmenuje se Bart a je z pedagogické fakulty a je u nás na praxi. Pomáhá paní učitelce a zároveň se učí. A má 21 let. Praxe je nedílnou součástí našeho studia. Vlastně každý semestr chodíme na praxe do nějaké školy podle vlastního výběru, případně podle výběru, který nám přidělí škola. Vybíráme z nějakého seznamu a můžeme takhle vlastně během těch 10 semestrů navštívit až klidně 10 škol, takže můžete chodit i na základku, kam jste v mládí chodili. Jo, je to tak, člověk si to tady jako na škole vlastně všechno zkusí, takže když už jdete potom jako sami učit, tak už jako víte, co vás čeká, protože už jste to hodněkrát viděli na praxi. Program učitelství pro první stupeň, tak jak ho máme pro vás připraven, je moderní, živý a pro děti vstřícný. Hlavním principem přípravy učitelů na naší fakultě v současné době je konstruktivistický přístup k výuce a dobře zvládnuté diagnostické kompetence. Z toho potom pramení, že učitel je schopný vytvářet bohaté podmínky všem dětem, které má ve třídě. A teď k tomu, na co se nás ptáte často. Jak je to s hudebkou, dělákem, jazyky a Erasmem? Budoucí studující se rádi bojí hudebně zaměřených předmětů, hlavně klavíru. Doporučená vstupní úroveň je první cyklus základní umělecké školy, ale nemějte strach z trochou píle, je to zvládnutelné i pro někoho, kdo nikdy předtím na klavír nehrál. As a first grade teacher sollen Sie neben Tschechisch eine weitere Sprache beherrschen. Dans le cadre commun du domaine d'études de la pédagogie primaire. Вы можете выбрать любой из 4 языков. Русский языk. Po tom všem je třeba si trošku dát do těla a pohrát si. Tělesnou výchovu se neučíme proto, aby jsme dávali co největší výkony, ale aby jsme ji předávali. A tohle je psychomotorika. Povinnou součástí je turistický výcvik. Jinak je tělesná výchova vlastně sranda. Zároveň, kdo chce sportovat, může. Masarykova univerzita ti dává možnost sportovat po celou dobu studia. I u nás můžeš vyjet na Erasmus, kde se lépe naučíš jazyk a vyzkoušíš si studium v zahraničí. Já osobně byla v Portugalsku a za mě je to skvělá zkušenost, hlavně do života. V Brně si každý najde svoje. Je to největší studentské město, ale zase ne tak velké, abyste tu nepotkali své kamarády. Na naší fakultě si kamarádů najdete spoustu. Pojďte studovat k nám. Pojďte k nám studovat.